Vzorný otec rodiny. Jsme krásná a požehnaná rodina. A já mám pořád pocit, že pro vás dělám strašně málo. Miluje pořádek a svou práci. Utrpení je zlo, které máme odstraňovat. Se mi to trvá 20 let v krematoriu. 75 minut. Ale postupně odhaluje svou pravou tvář. Musím to ještě spasit jednu dobrou duši. Rudolf Hrušínský ve výjimečném filmu Spalovač mrtvol. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.